Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na tuhle krásku. Je to Daniel Defense Mark 18 R3. Jdeme na to. Mark 18 od společnosti Daniel Defense je podle mě asi jejich nejoblíbenější, nejprodávanější model, takže není divu, že u něj došlo k nějakým změnám. Teďka pro rok 2022 je to tady taková novinka ještě spolu s V7S, M4A1 a ještě tou klasickou. Takže máme tady vlastně jakoby 4 nové zbraně, které vznikly modernizací těch starších modelů. Ono se říká starších modelů, to je trošičku dehonestuje, oni jsou samozřejmě super zbraně i tak. Nicméně teďka tady máme vlastně možnost podívat se na jednu z těch R3. R3 neznamená třetí generace pušky, ale je to R3 je vlastně třetí generace toho předpažbí, který je kompletně modernizovaný, není to žádnej, jak bych to řekl, nikdy to neokopčili, zkrátka mají to vlastně svoje vlastní řešení, které je patentovaný a musím říct, že už na první pohled to vypadá moc pěkně. My se tady spolu podíváme na to, jaký tady vlastně jsou změny oproti standardní Mark 18. Samozřejmě podíváme se na to, kde bychom co nalezli, abychom se po té zbrani vydali, a řekneme si nějaký základní parametry. Nebudu tady se tomu věnovat nijak do hloubky, nebudeme si rozebírat, kolik to nastřílí v závislosti na opotřebování písních kroužků a takovéhle věci. Opravdu se podíváme vlastně jenom na ty základy, abyste rozuměli tomu, co to je za zbraň, a jestli máte třeba stávající Mark 18, abyste věděli, co je tady za změny. Takže pojďme na to. Tahle zbraň je to plyňák, to znamená, funguje nám to na systému plynového potrubí, který nám vlastně vrací zpátky ten závěr do zádu, ten nám potom natahuje novou ránu do komory. Není to písťák, je to tedy plyňák, na to je potřeba myslet, jelikož to je docela dost velký rozdíl, je to lehčí, samozřejmě potom to bude vevnitř víc špinavý, protože ty plyny tam jdou jen tak, jak se jim zachce, a není to o tom, že nám to vrací ten píst, na to je potřeba taky myslet. Nicméně za mě ty plyňáky jsou v mnoha případech lepším řešením než ty písťáky, ale to je na vás, jakým způsobem se rozhodnete. Zbraň máme v bezpečném stavu, což nám značí tady ta vlaječka. Kdyby vás zajímalo, co dostanete k té zbrani, tak dostanete pušku jako takovou, dostanete jeden 32ranný zásobník, což je super, jelikož do něj dáte úplně na pohodu 30 ran. Samozřejmě je potřeba myslet na to, že v okamžiku, kdy si pro tu pušku půjdete, tak je celkem fajn mít rovnou i povolení na nadlimitní zásobníky, protože pak to bude úplně bez problémů. Když se o tom chceme bavit konkrétně, tak zbraň je to kategorie B, nemusíte na to mít tedy výjimku, stačí vám na to povolení, jelikož je to teďka momentálně kategorizovaný jako samonabíjecí pistole, takže v tomhle případě je to v pohodě, ačkoliv už do těch povolení nemusíte vypisovat přesně, pro co si jdete, tak je dobrý to vědět. Ono to samozřejmě velice usnadňuje potom celkový ten průběh toho nákupu a té registrace té zbraně. Ke zbraní samozřejmě nedostanete tyhle dva optické systémy, ty jsem tam dal, aby to tak nějak vypadalo všechno mnohem hezčejc, ale dostanete k tomu ještě moc pěkný kufr a dostanete k tomu ještě zvětšenou bodku vzadu k téhle pažbě, takže si to můžete klidně trošičku zvětšit, ona je taková oblejší, větší a do toho ramene někomu může sednout trošku líp. Základním parametrem je nejspíš cena, která nás tady všechny bude zajímat. Cena je 70 000 korun bezmála. Teď konkrétně v tuhle chvíli, u těch R3, že je potřeba na to myslet, samozřejmě ta zbraň nebo ta cena té zbraně se může do budoucna a bude do budoucna určitě vyvíjet vzhledem k tomu, jak teďka všechno zdražuje. Nějaký další parametry, když to takhle celý sklopím, tak má zbraň délku 68 cm, což si myslím, že je super. Hmotnost bez zásobníků, bez nábojů je 2,6 kg. Délka hlavně 10,3 palce, v tomhle případě je to taky velký unikát, protože ty AR-15 neradi běhají na kratších hlavních, než je 11,5 palce. V tomhle případě 10,3 palce. Máme tady unikátně sestavený toplinový potrubí a tak dál, tak, aby to všechno šlapalo a šlape to velmi pěkně. Ty Mark 18 jsou často vídaný například u speciálních jednotek, jako je u nás 601, používali, myslím, SAS a další jednotky. To tady ale teďka asi rozebírat nemusíme. Ráže je
223 Remington komorování na 5,56 na to, což je úplně super, jelikož to zvládne i standardní vojenský střelivo, což musí, jelikož se to rádo používá právě v těch ozbrojených složkách. Hlavním konstrukčním materiálem je tady samozřejmě slitina hliníku, protože tak to má být, tak je to podle těch správných standardů a mimochodem je to samozřejmě mil-spec, takže si tam můžete měnit spoušťový ústrojí a podobné věci, jak budete chtít. Pojďme si projít všechny části té zbraně, abychom věděli, co tady vlastně máme a rovnou se budeme zastavovat i u toho, co tady bylo oproti té předchozí generaci změněno. Vepředu máme standardní koncovku, tu si můžeme odšroubovat a můžeme si tam dát tlumič bez problémů. A teď tady máme vlastně tu první část, která je takhle v tomhle případě i hezky znázorněná to FDE barvou. Jde to i v černý, já jsem vybral tohoto FDčko, protože vypadá moc pěkně. Ta stará generace, nebo ta předchozí generace, ta dvojka, tak používala US SOCOM s Picatinny railem, to znamená, že tady vlastně ten rail byl jak z boku, tak i ze spoda. V tomhle případě nahrazený M-lockem, já osobně to vítám, protože ten M-lock je za mě vzdušnější, v mnoha případech vypadá to lépe, v mnoha případech se dá i lépe využít k té hlavni, která je mimochodem zastudená kovaná, se dostane víc vzduchu, což je super, jelikož je líp chlazená trošičku a zkrátka to i vypadá líp. Ono, ten grip se nám moc nemění, stále se to dobře drží, ale je to takový lépe hmatatelný, nejsou tady ty ostré hrany, které jsou u toho Picatinny railu, za mě to sedí v té ruce moc pěkně. Tak jak jsem říkal, tenhle předpažbí je vlastně patentovaný přímo Daniel Defense, takže ho nenajdeme nikdy na žádných jiných puškách, což si myslím, že je super. Spodní strana se dá samozřejmě vyndat, jelikož se tam může, pro nás teda se těžko, ale v případech armády se tam může přidat k tomu i granátomet nebo nějaký jiný podvěsný nářadí, náčiní, doplňková výbava, kterou k tomu budete potřebovat. To předpažbí je kotveno pěkně v téhle části na 6 šroubů, zároveň tady máme i nějaké další šrouby, které nám právě drží tu spodní část, která se dá odmontovat bez toho, aniž by se muselo sundat to předpažbí. A jak jsem říkal, máme tady tedy 10,3 palce dlouhou tu hlaveň. Předpažbí nám krásně navazuje na ten Picatinny rail, který máme vlastně na těle té zbraně, na té horní části, na tom upperu. Z téhle strany si můžeme už všimnout, je tady vlaječka, ale tady okýnko vyhazovače, který má standardní dvířka, pod tím máme šachtu na zásobník 32 nábojů. Líbí se mi, že tady máme 32, protože nacpat do 30 ranýho 30 ran bývá občas problém. Tady těch 30 se vyjde úplně v pohodě, jelikož je o trošičku delší, zároveň nám to nebude ze spoda tlačit vlastně na ten závěr a nebude nám to dělat problémy, protože občas, když máte standardní 30 ranný zásobník a budete to tam chtít dát a dorazíte to úplně na fest, tak je to takový křečovitý, v tomhle případě je to úplně v pohodě. Další částí, já si asi tady v tomhle případě vyndám tu vlaječku. Ať se můžeme lépe podívat na další ty části, ať vám to tady takhle lépe vidíte, tady okýnko, pod tím už si můžu všímat prvních věcí, které jsou v tomhle případě udělané jinak. On totiž, Daniel Defense, měl u svých modelů ten problém, že neměl oboustranný ovládací prvky, což už dneska se stává relativně dost běžnou věcí, například u pušek nebo u R15 od společnosti Schmeiser, to máme opravdu oboustranný, takže oni vlastně museli zabrat a trošku to celý předělat. A musím říct, že se mi líbí moc, jak to předělali. Máme tady tedy klasickou výpust zásobníku a klasický záchyt závěru. To je asi normální, respektive tady je to normální a tady je to normální. V tomhle případě ale máme tu výpust zásobníku danou i na druhé straně, takže já vlastně tady úplně v pohodě teďka můžu čapnout, vytáhnout to, stejně tak i z druhé strany. Úplně bez problému. Ale hned nad tím já mám záchyt závěru, což je super, jelikož to mám na prstu, na ukazováku té silné ruky, kde vlastně jsem zvyklý to tak nějak všechno ovládat a ta druhá se opravdu může soustředit jenom na ten úchop, po případě nějaké další věci. Ale oni to vlastně posunuli ještě trošku dál a já úplně bez problémů, nejspíš to znáte, v okamžiku, kdy jste potřebovali dostat ten závěr do té pohotovostní polohy, tak se to museli stahovat a stahovali jste to tak, že jste si levou rukou tady v téhle části chytli vlastně ten záchyt, když jste neměli zásobník a stále jste si to takhle dozadu, aby se vám to tam chytlo. Teďka už je to jinak. Já si to můžu silnou rukou, mám ji stále
na té pažbičce, stále ji mám k dispozici na jakoukoliv jinou manipulaci a já vlastně jenom tady v této části, je to taková kolíbka, já si to jenom chytnu a sám si to takhle stáhnu, následně zase to tím samým prstem zase vypustím. Chci to trošku gripu, jelikož je tam velký odpor, takže jde to, ale může to být trošičku tužší. No a díky tomu já vlastně můžu úplně v pohodě s tím manipulovat, jak budu potřebovat a díky tomu se mi to všechno tak nějak organizuje u té silné ruky. Takže můžu jak vypouštět zásobník měnit, tak i vypouštět závěr. Když pak půjdu dozadu, mám tady standardní pojistku, která se dá zajistit vlastně jenom v nabitém stavu. Pod tím ten zvětšený lučík, tak aby se mi tam v pohodě vešel prst i s nějakou mocnější rukavicí a spouštěvý mechanismus, který je standardní, ale můžu si ho klidně vyměnit a dát si tam něco třeba sportovnějšího. Z druhé strany potom, když to otočíme, je to vlastně to samé. Mám tady zase záchyt závěru, mám tady zase výpust zásobníku, takže to můžu vlastně i v okamžiku, kdy jsem levák, všechno ovládat tady takhle pěkně, naprosto bez problémů, zase pojistka, lučík, tak jak jsem říkal, tak jak jsem ukazoval. A máme tady bodku, respektive pažbičku a pažbu, která vlastně náleží jenom společnosti Daniel Defense. Ta pažbička je moc pěkně tvarovaná, líbí se mi, jak je vlastně víc skosená dolů a líbí se mi ten její tvar a ten fakt, že je pogumovaná. Díky tomu to vlastně moc pěkně drží v té ruce a já si s tím můžu manipulovat, jak chci. Pažba nastavitelná v několika bodech s pěknou bodkou a zase i hezkými lícnicemi, kam mi vlastně dosedne ta tvář, je to hezky pogumovaný, takže i při té střelbě to vůbec není nepříjemný. Nahoře máme natahovací páku, natahovací páka je v tomhle případě taky od společnosti Daniel Defense a je samozřejmě taky oboustranná. No, přátelé, pokud se nemýlim, tak já si osobně myslím, že jsme si prošli kompletně všechny věci. Tady samozřejmě dorážíš toho závěru, dneska už se to moc nepoužívá, ale v okamžiku, kdy si zkontrolujete, že máte náboj v komoře, tak si to pak můžete klidně dorazit, ale jak říkám, dneska už se tohle moc nepoužívá. Pojďme se podívat na rozborku, jelikož věřím, že jsme si prošli opravdu všechny prvky té zbraně a ukázali jsme si tak nějak všechno všude. Mimochodem tady najdu potom QDčko, tady taky najdu QDčko, na druhé straně QDčko, takže si to můžu na to dát jednoboďák, dvouboďák, tříboďák, jak budu chtít. Rozborka, ta je vlastně docela jednoduchá, vydám si zásobník, zkontroluji si, že je zbraň v bezpečném stavu, stáhnu závěr, provedu ránu jistoty a můžu se do té zbraně podívat. Ono je to velice jednoduchý, vytlačíte ten čep, jak jsem říkal, tady vlastně moc není co k čemu dodávat a celý si to takhle otevřete. V tomhle případě už si s tím můžete hrát, čistit si to tak, jak budete potřebovat, koukat se, na co budete chtít a tak dál. Ta rozborka za účelem vyčištění je fakt sranda. Rozborka za nějakým, dejme tomu, vyšším čištěním, je to AR-15, takže potřebuje trošičku víc té naší snahy a trošičku víc té péče, tak samozřejmě pak si to tady vytáhnu, rozdělám si to a tak dál. To se tady asi ukazovat nebudeme. Můžeme si ukázat třeba, až vlastně budeme provádět nějakou recenzi, jelikož V7S v téhle třetí generaci budu mít k dispozici na střílení, na testování, takže se na něj určitě podíváme. No, co si k tomu vlastně dodat víc? Povrchová úprava a hlavně takovýhle věci, je to stále Daniel Defense, takže stále je to na velmi dobré úrovni. Povrchová úprava toho těla, jak by smet, zpracování za mě moc pěkný. Nevidím tady nic, co by mi vadilo, nevidím tady nic, co by mě štvalo. To předpaží vypadá moc pěkně, potom v tom kontrastu s tou jinou barvou. Zároveň se mi líbí, dá se tohle odklopit, i když já to úplně nevyužiju, je to super. Nahoře Picatinny rail, dále potom, jak budu chtít, kam budu chtít, co budu chtít, si můžu přidělat na ten M-lock. Ovládací prvky s obou dvou stran jsou samozřejmě super, to si tady nemusíme lhát, jelikož je to fajn mít to všechno na jedné straně a moc to ovládat vlastně jenom ukazovákem, po případě palcem a tak dál, to je za mě super a jinak asi k tomu už nemám víc co dodat. Přátelé, já vám moc děkuji za vaši pozornost, to bylo jenom takové rychlé seznámení, podívali jsme se teda na nějakou rozborku, to asi všichni znáte, řekli jsme si, co najdete v balení, řekli jsme si, co ta zbraň nabídne, kolik stojí, kde to spí, co to žere, znáte to a tak dál, takže bych to už ukončil a moc vám poděkoval za vaši pozornost. Kdyby vás zaujala zbraň, dole znáte to v popisku videa, jako vždycky najdete nějaký odkazy, nahoře fíčku taky, takže klidně koukněte, zavítejte, komentujte, pokud vám tady něco chybí, doptejte se, rád vám na to odpovím. Mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.